Takže dneska je 25. března 2010. Vyrazil jsem na kolo. Je krásný počasí. Úplně super. Místa má ještě sníh a led. Teď jedu nebesama, výhledy teda. A zkusím jet směr Kapelenberg. Doufám, že tam nebude žádný sníh. Takže přes ten les na ten kápel už jsem to vzdal. To se nedá jet. To je samej, v tom lese to je samej led, sníh. Klouže to je akorát o držku si dát, na přesdržku. Takže jedu klasiku po silnici do Skalný pod Komín. Zkusím to přes golf. Tak, páček. Uk. Takže nakonec jsem jel naší starou dobrou klasiku. Přes golf. Tady je to trošku rozbitý, jo, ale žádný led, žádný sníh, takže cesta je dobrá. Přes golf a směrem jako za Házlov. Tady za chvilku vyjedu na asfaltce, tamhle vepředu. No jak říkám, počasí je úplně super. To je paráda. No, je mi to pěkně háže s řídítkama, vole. Jednou rukou držet, to je síla, vole. Tak. No. Tady vyjedu na hlavní. No a teď jedu směrem do Skalný. Tak, tady budu odbočovat na trávu. Tak jsem navštívil Komín. Vyrážím z Plesný. Paráda. Dal jsem si 2 pivka, 1 slivovici. Super. A jedu směrem na Plesnou. Tady zase nějaký volejich přiblblý objížky. Tady všude je rozbombardovaný. Stavěj tady. Všude. Tak. No, jedu do Plesný. Takže v pohodě. Takže jsem vyjel z té Plesný, ze Skalný teda, a dorazil jsem do Plesný. Tady jsem, nazdar. Tak. No. A už mě docela tlačí čas. A razím tady přes na Brambách, Horní Paseky a do Vaše. Počasí zatím jde, je to dobrý, no, tady dal jsem si pivo, no, bahno, trošku bahno v lese, no, jako detaily, no, tak, sluníčko, tady, tak, tady je Plesenský náměstí. Tamhle v tom baráku to je kino a tady dřív bydlela Jarka. Tady bydleli. Tak. Tamhle jak jsou ty garáže vzadu. Takhle ještě. Tak ta šedá garáž, to je Květy. No. Tak. No, takže dopiju a razím domů. Mám tady zatím nějakých 26 km. Sluníčko pomalu zapadá, takže pojedu. Tak už se začíná stmívat. Doufám, že to ujedu. Měl bych.
Ostuda. Tady odsaď jsem přijel a jedu tady nahoru na Paseky. Jsem v Německu, hlavně tak, mimochodem. Tak. Docela už je kosa. Tam tu moc není vidět asi dole. No. Já už ji blikám, svítím, ty vole, už je šero. Dokonce i vepředu, jo, už světlo. No síla. Podcenil jsem své síly. Myslel jsem, že to bude brnkačka a mám docela dost. Tak. Takže zatím páček. Azar. Tak jsem ještě tady v Německu a bude projíždět vlak. No, závody jsou dole. Tak za chvíli bude projíždět vláček, motráček. A dokonce jsem i našel špunty do uší, který jsem měl v ledvince. Mám uší. Tamhle jede vlak.